Strana 47, cvičení 3D, přečteme si zadání, narýsujte trojuhelník EFG s pravým úhlem u vrcholu E. Délka strany EF rovná se 5 cm, délka strany GE rovná se 4 cm. Tak, náčrtek. Ale tady je něco o pravém úhlu, takže ten musím ten trojuhelník v náčrtku už takový udělat s pravým úhlem a je u Vrcholu E, E, F, G, tak. Takže nějak takhle. E, F 5 cm, strana A, G, E 4 cm. No a mám rozhodnout, tady nahoře na psali, zda trojuhelník lze narýsovat. No, k tomu máme trojuhelníkovou nerovnost. Jenže k trojuhelníkové nerovnosti já potřebuji znát délku tří stran a tady mám jenom dvě, no tak to musím vzít logicky. Narysuji tuhle stranu, to jde. Pravý úhel, to jde. Narysuji tuhle stranu, to jde. A potom tohle to propojím, tyhle ty dva body, takže já si myslím, že ano, tenhle ten trojuhelník narysovat, narýsov, narysovat lze. Takže jdeme na to. Jak jsem to říkal, nejdříve stranu EF. Tak, e F 5 cm, 5 cm strana EF. Při vrcholu E bude pravý úhel, takže si tam tentokrát se mi to lépe, tady jsem si ne, nenechal moc místa, takže ten pravý úhel narysuji, jako kdybych byl člověk, který Píše levou rukou, tak pravý úhel je zde. A teďka 4 cm. No, tady jsem si nechal málo místa. Tak, co to je? Tady ten bod. A to je bod G. No, a teď propojím. Bod G s bodem F a vznikne strana EF. No a máme trojuhelník. Takže trojuhelník EF. G, který má pravý úhel při vrcholu E a stranu EF 5 cm a GE 4 cm, je narýsován.